Zatracená práce. Jeden mord za druhým. Čím dál tím častější a rafinovanější. Lidi se učí čím dál tím líp, jak léčit, tak vraždit. Naše sladká Paříž se mění v nebezpečnou džungli. Už mě to zmáhá. Nejvyšší čas, abych toho nechal. To vám mám věřit. Na to ty ještě nemáš roky. Tak tohle mi říkáte už. Víte, jak dlouho, komisaři? Nebudu, inspektore, přišla tvoje chvíle. Vezmeš to tu za mě. Beru si dovolenou. Za těch 100 let, co jsem ji neměl. Dovolenou? Teď, v tomhle počasí? No právě, víš ty, jak dávno už jsem se na dušičky nedostal na hřbitov. Rodinu mám pochovanou na venkově, ale letos tam jedu. I přes mrtvoly. S touhle už si poradíš sám. Inspektor Van Loa. Už tady není, má dovolenou. No, dovolenou. Ano, já si píšu. Ano. Tak pěkně děkuju. Je to vražda. Tvoje šance. Stejně na to čekáš, abys už konečně dostal svůj případ. Jenom, jestli už na to mám roky. To právě musíš prokázat. Tak se koukej vytáhnout. Nechcete to tam aspoň omrknout? Odjíždím. Pro jistotu jsem to už hlásil nahoře. Mám i zbaleno a koupil jsem si lístek na vlak. Výjezd. Výpovědi. Máme loupežnou vraždu. Lašom. Na nádražním nábřeží. To je nadělení. Tak se s námi svezete. Máme to při cestě. Lašon, ten továrník? Vy ho znáte? Podle jména a zboží. Naše babička, vždycky, když jsme měli návštěvu, mě poslala nakoupit Lašonovy oplatky. A nebo taky sušenky. Ono to obojí chutnalo stejně. Trochu jako lepenka. Já myslel, že už se nevyrábějí. Já tu firmu ani neznám. Na to teprv nemáš roky. Kde jsou všichni? Kde by byli? Ve svých pokojích. Mají smutek. Ale já jsem vás přece žádal. A já jim to vyřídila. Do mě je kriminální policie a nikoho to nezajímá? Nemůžete mít strpení, když máme v domě nebožtíka. Leonard! Ne! Nechte mi ho! Je mi líto, ale podle předpisu v případě vraždy musí být tělo dopraveno do ústavu soudního lékařství k pitvě. Milost paní je po mrtvici a trop na srdce. No, vidíte, už je zase bez sebe. Doktore, budete tak laskav? Ovšem.
Já to jdu ještě oblídnout zvenčí. Pane Lašome, co je vám? Zabili mi syna. Přijměte mou soustrast. Prosím, nechcete se posadit? Nebo se něčeho napít? V tomhle domě nenajdete ani kapku alkoholu, u Lašomu se nepije. Tak co si přejete? Musím vám položit několik otázek, pane Lašome. Nevím nic. Tak aspoň co si myslíte o tom, co se tu stalo? Chtěli nás vykrást a Leonard je přistihl, proto ho zabili. Co všechno ukradli? Jeho náprsní tašku. Nosil u sebe hodně peněz? Nikdy jsem svým dětem neprohledával kapsy. A dál, co ještě postrádáte? Nic víc než syna. Nemáte ani tušení, kdo ho mohl zabít? Kdo vás chtěl vykrást? Třeba někdo z vašich zaměstnanců? Firma Lašom je už 160 let značkou kvality po všech stránkách. To ještě nevylučuje možnost podezření. To je vaše starost. Naše rodina ani továrna nemá s tím zločinem co dělat. Promiňte, pane komisaři, já se nedokážu soustředit. Nemůžu se smířit s tím, že už nemám bratra. Nezasloužil si takovou smrt. Jakou? Odpráskli ho jako psa. Pro jednu náprsní tašku. Jak si vysvětlujete, že nedobytná pokladna zůstala nedotčená? Už se k ní nedostali. Dole jsou přece na všech dveřích i na oknech mříže, tak si ze dvora přistavili žebřík sem. Leonard je přistihl a proto ho zabili. Mluvíte o vrahovi jako váš otec. V množném čísle. Proč? Lupiči přece obvykle nechodí po jednom, ne? Jak kdy obvykle taky nestřílejí. A když už musí zabít, tak potichu. Kdy jste slyšel výstřel? Při tomhle neslyšíte ani vlastní slovo. A já spím vzadu až na konci chodby. A spát se přitom dá? Když to posloucháte od narození, Projíždí tady hodně vlaků i v noci, já je nepočítám. ale někdo si mohl vypočítat, kdy výstřel zanikne v tom hřmotu. Třeba někdo z vašich známých. Sem nikdo nechodí. My se s nikým nestýkáme. A kde má pokoj váš bratr? Tady. Pane Lašome, já jsem ještě neskončil. Prosím. Ne, děkuji. Měl váš bratr nepřátele? Neměl ani přátelé. Žil tady s námi jenom pro továrnu. On ji vedl? Předsedou správní rady je stále ještě otec. A kdo továrnu opravdu řídí? Leonard. Řídil. Teď to bude na vás? Ano. Prosím vás, už jste skončil? Bohužel ještě ne. Můžeme se na chvíli posadit? Robert! Promiňte, ale já jsem vzkazoval, že s vámi musím nutně mluvit. Mojí ženě není dobře. Ovšem, já budu stručný. Paní Lašomová, vy jste ten výstřel tady jistě slyšela. Nebyla tady. Spali jsme spolu v mém pokoji. Kdy a jak jste se dověděla? Jako my všichni. Ráno, když služka na chodbě začala křičet. Budete tak laskav a necháte odpovídat svou paní? Ví o tom ještě míň než já. Bere totiž prášky na spaní. Pořád? Každou noc? Ano. I když jdete spát se svým manželem? Promiňte, ale to je přece soukromá záležitost. Při vyšetřování vraždy žádná záležitost není soukromá. Paní Lašomová,
Kdy a jak jste viděla svého švagra naposled? Pořád ho vidím, jak leží v krvi. Neberete těch prášků trochu moc? Po takovém šoku to přece není divu. Pavlíno. Pane Lašome, můžete s tím počkat? A nechat nás tu chvíli o samotě? Já nenechám svou ženu trápit a rozčilovat. To taky nemám v úmyslu. Já jen musím... Pavlína musí mít absolutní klid. Teď, když konečně čeká dítě. A přitom ji tu necháte přiotrávit? Co si to dovolujete? Já sice přesně neznám vaše práva, ale já... Seznámím vás s ním. Ne, já seznámím vás s naším advokátem. Zavolám ho sem. Jestli dovolíte. Prosím, ale já jsem vás upozornil, že vy a členové vaší rodiny jste vyslýcháni ve vlastním zájmu a jenom jako svědkové. V takovém případě nebývá zvykem odmítat výpověď ani volat si advokáta. My odmítáme vypovídat, dokud tady nebude. Jak je libo, já počkám. Náš telefon už zase nefunguje. Pane komisaři, dáme vám vědět do kanceláře. Jakoby člověk tím domem vstoupil do jiného světa a století. Mají to na průčelí továrny. Založeno léta páně 1817. To je těsně po bitvě u Waterloo. A taky to tam tak vypadá. Jak po bitvě u Waterloo. Vy jste tu kvůli té vraždě, co? Tady jsme kvůli tomu grogu. Potřebujeme se zahřát. Tak u Lašoumů se šetří už i na uhlí, že vám tam nepodali ani ruku. Tak dobře je znáte? Spíš dlouho než dobře. Nikoho k sobě nepustí, nikam nechodí. Jen slečna Veronika byla trochu víc klidem. Lašomovi mají ještě dceru? Jo, ale ta se od nich už dávno odstěhovala. Nevíte náhodou kam? Jestli by nevěděl tuhle, pan byl četný. Taky jsem od Lašoumů chodí pro zahřátí. Rád si přihne. Čeho? Rumu. Tak 3krát. Že prý neví. Tady nikdo nic neví. Lašoumovi žijou jak za zdí. No a hele, za ty léta taky už patří k rodině. Velice mě těší, že poznávám účetního firmy, která mi připomíná dětství. V každém venkovském hokynářství vysel plakát s tím chlapečkem, co se tak blaženě jeho způsob plnou Lašoumových oplatek. Sušenek, prosím. Na oplatky jsme měli holčičku. Aha, co máte teď? Já bych prosil čaj. Jakou reklamu si děláte teď? To přijde zbytečně draho. My můžeme konkurovat tradicí firmy a kvalitou zboží. A můžete obstát v té konkurenci velikých podniků. Měli jsme kolem 100 zaměstnanců. A teď jich máte přesně? To je jistě znáte osobně. Všechny letoucí. Nemáte na někoho z nich podezření? Čemu se smějete?
Koho by mohlo napadnout vloupat se do toho domu, když všichni znají finanční situaci firmy, kde nic není, ani smrt nebere. Jak by to mohli znát všichni zaměstnanci? Protože si už museli párkrát počkat na výplatu. To znamená, že vaše továrna si nevydělá ani sama na sebe? Jenom dočasně. Vždycky se zase vzpamatuje. Lašomovi mají ještě osobní jmění, ale to přece vy musíte vědět. Ze všech zaměstnanců nejlíp zrovna vy, pane účetní. Myslíte jakože? Já bych měl důvod k tomu kloupání. Ne. Lašomovi už nemají nic než dluhy. Můžete si to ověřit v kanceláři a všude. Kde potom berete na výplaty? Pan Robert sežene peníze. Od koho? Prosím, není moje věc. Hlavně, že můžeme zaplatit. A továrna běží dál, přestože prodělává. Jaký to má smysl? Pro Lašomy je to smysl života. Dědí ho z generace na generaci. Jako já to místo účetního a dělnici ta svoje. Jsme všichni jedna rodina. Pracovat pro firmu Lašom, to je čest. Rozumíte, pánové? To bych rád. Telefon, Kliši, 2319, adresa. Šéfe, Ano, mám. co tady ještě děláte? Čekám na vlak. Mám ten mi ujel. Já věděl, že mě v tom nenecháte. Třeba jsem dostal chuť na Lašomovy oplatky. Ten případ je samá vetež. Není to už ze mě cítit? Co to je? Hádry, kosti, kůže. Taková ohrada na předměstí. A uvnitř, uprostřed té haldy odpadku, bouda ze zbytých prken s monopolem na zpracování kostí a surových kožek. A na tom si jeden chudák přistěhovalec dokázal vydělat přes 3 miliony. A co je s ním? Už nic. Nedávno zemřel. Ale ty miliony po něm zdědila jeho jediná dcera Pavlína Provdaná Lašová. Takže by držela nad vodou celou tu továrnu? A celou tu vznešenou rodinu z prachu nahrabaných na smradlavém smetišti. Inu nadarmo se neříká, že peníze nesmrdí, ale Co se vám na tom nezdá? ta spící krasavice, jako když do té rodiny vůbec nepatří, s jevem ani chováním, jako by měl odstup, nebo dokonce strach i z vlastního manžela. Ale proč by si ho brala, když ne z lásky? Třeba chtěla pryč z toho smetiště. Mezi honoraci, do lepší společnosti. Ale to jsou jenom dohady. Už vám ten jejich advokát dal vědět. Zavolal jsem sám jeho sekretářku, ale pan doktor bohužel není přítomen. Ani v kanceláři, ani doma. Neměl by ses tam pro jistotu vypravit? Podle rozkazu, šéfe. Chci se co nejdřív vrátit do toho panoptika. Co tam ta Pavlína dělá? Proč si nezařídí slušně aspoň svou ložnici, když má tolik peněz? Právě. Její peníze byly zřejmě důvodem toho vloupání. Jinak už totiž Lašomovi nemají opravdu nic než dluhy. Mají přece ještě tu dceru. Od kdy tu slečna Lašomová bydlí? Počkejte, bude to skoro 6 let. Sama? Má jenom garsoniéru. Chodí za ní její příbuzní? Přátelé? Jenom ten fešák s knírkem.
o pár let mladší než ona. Ale je to pěkný párek. Oba příjemní, usměvaví, nic ze sebe nedělají. A co dělají? Chodí pravidelně do práce? No, tu práci slečně zrovna moc nezávidím, i když je výnosná. Myslíte tím? Ne, nic takového. Slečna Veronika je slušná, nobl dáma, přestože dělá barmanku u Amazonek. U Amazonek? Vy ten lokál neznáte? Za to vy to tam jistě znáte dobře. Já bych tam nevkročila ani za nic. Dobrý večer. Chcete spojit příjemné s užitečným? Myslím skleničku s výslechem. Policajty poznám na 100 honů a tady je nevidím ráda. Přesto vám musím položit několik otázek, jestli jste slečna Lašomová. Ano, ale se mnou ztrácíte zbytečně čas. O té vraždě vím jenom to, co bylo v novinách. S postiženou rodinou Lašomů už nemám společného nic než to příjmení. Léta jsme se neviděli. Ani teď, když... Volala jsem tam, ale položili mi telefon. Prosím vás, kdy to bylo? Hned, jak vyšel večerník. Mohl bych si zavolat? Prosím, ale nenápadně, ano? Inspektor Vamlová je tam? Čekám. Tak co je s tím advokátem? V kanceláři ani v bytě opravdu není. Údajně má úřední jednání mimo Paříž, ale nikdo prý neví kde. Škoda. Volal jsi k Lašomovu? Ne, když jim nefunguje telefon. Zkoušel jsi to? Zjistí, jestli mají telefon v pořádku, jestli vůbec hlásili na ústředně poruchu. Já tady musím končit. Děkuji za pochopení. Přítomnost policie by mohla... Ohrozit vaši pověst? Pověst našeho podniku. Přece jen máte s Lašomovými něco společného. Já ze svého podniku žiju. Kdežto oni žijou jenom pro něj, jestli mi rozumíte. Jeden z nich už nežije. Já vím, že bych pro bratra měla plakat. Ale nedokážu to. Rozešli jsme se ve zlém. Nepůjdu ani na pohřeb. Člověk nemá chodit tam, kde ho neradi vidí. Chcete se mě zbavit? Ano. Vadí vám, že říkám, co si myslím? Pardon. Naopak. Ale stejně mě nevěříte. Chcete mi dát příležitost, abych vám mohl věřit? Tady to nejde. Můžete za mnou přijít ke mně domů. Přiznám se vám, že jsem vás málem nepoznal. Tam ten převlek je jenom otázka profese. Doma jsem sama sebou. A s chutí to přeháním zase na druhou stranu. Co nejdál od Amazonek i od nádražního nábřeží. Jestli mi rozumíte. Jako by se tam v tom domě zastavil čas. Nechápu, co tam ten zloděj hledal. Buď ten barák nikdy neviděl ve dne, nebo byl úplně namol. Ještě nevím, vaši příbuzní toho moc nenapovídají. To tedy ne. Někdy u nás za celý večer nepadlo ani slovo, a když, tak jedině o továrně. Dáte si se mnou čaj? Rád. Všiml jsem si, že máte zdravý odpor k alkoholu.
Tady ho nenajdete ani kapku. Přesně to též mi řekl váš otec. Jenomže každý máme jiný důvod. Já nepiju vůbec jenom proto, že on pil tak moc. Doma potají. Nikdo o tom nevěděl, ale my jsme to viděli. Byla to hrůza. Myslím, celá ta doba po maminčině smrti, než se znovu oženil. To znamená, že tahle paní Lašomová... Je takzvaná macecha. A dávala to patřičně znát Leonardovi i mně. Takže Robert je váš nevlastní bratr. Ano. A taky se podle toho chová. Představte si, že mě dokonce ani nepozval na svatbu. Dozvěděla jsem se o ní ve společenské rubrice. Vy neznáte svou švagrovou? Podle svatební fotky v novinách jsem ji jednou poznala mezi hosty v baru. U Amazony? Ale ne, že bych k ním patřila. Přišla si jenom prohlídnout prašivou ovci rodiny. Tam ta dámská společnost jí šokovala. Potrpí si na muže a dokonce jen na toho svýho. Prosím. Vy jste s Pavlínou mluvila? Ne. Poslala jsem za ní jednoho, řekněme, experta v oboru, aby si s ní na zkoušku zaflirtoval. Myslím, že se jí líbil. Ale doprovodit jí směl jenom k taxíku, nic víc. Tak pěkná, bohatá holka je navíc ještě počestná. Jak víte, že je bohatá? To je u Lašomů předpoklad každého sňatku. I mě to vysvětlovali jako povinnost k firmě. Jako když král chce zajistit svým potomkům trvání dynastie. Kvůli firmě vás chtěli provdat? Prodat. Ženich měl fůru peněz, ale o 30 let víc než já, tak jsem těsně před svatbou práskla do bot. A otec mě vydědil. Jak vidíte, pane komisaři, je to dokonalá roztržka. Kde jste byla v noci na dnešek? Proč se nezeptáte rovnou? Ne, já jsem Leonarda nezabila. Od barpultu jsem šla přímo domů. Dokázat mi to může domovník. Od Amazonek naše správcová a můj přítel. Spali jsme spolu na tomhle gauči až do rána. Víte, já už jsem velká holka, pane komisaři. To vím, slečno Lašomová. A dokonce už brzy budu paní. S úplně novým příjmením. S jakým? Jestli to není tajemství. Ještě pořád nevěříte, že nemám tajemství? Tak co? Jak se vám líbí slečna Veronika? Milá. A ten její přítel Je taky sympatiák. Dělá do televize. zůstává tady na noc? Vždycky, když přijde, tak 3krát do týdne. A včera? Přišli spolu touhle dobou a odešla až dneska ráno. Chodí spolu dlouho, vypadá to na svatbu. Slečna tady kupuje větší byt. Dobrý večer. Dobrou noc. Dobrou. To je on. Fešák, co? Béžová. To je jeho barva. Všecko v jednom tónu. Dokonce i auto má taky tak do béž. A v tom sportáku se staženou střechou vypadá úplně jak filmový herec. Přeju pěkné sny. Dobré jítro. Jen aby bylo lepší než noc. Ten dům na nádražním nábřeží mi pořád straší v hlavě. Spíš bych řekl, že straší v tom domě. Taková podivná atmosféra.
chování těch lidí. Uzavřeli se do sebe tam v té tvrzi. Jako by dostali i její nepřátelskou tvář. Všiml jste si výrazu toho mrtvého? Vypadal tak ohromeně. Co ukázala pitva? Smrt nastala mezi půlnocí a 2 hodinou. Okamžitě? Byl střelen z bezprostřední blízkosti. Rána na prsou je široká, okraje jsou opálené. Kulka byla uvnitř. Tak malého kalibru? Doktore, dáte si s námi čaj? Ne, díky, pospíchám. Moment. Našli jste v těle oběti alkohol? Ano, měl v žaludku koněk a pořádnou dávku. Játra i teplý ukazují na to, že to byl notorik. U Lašomů se nepije, prohlásil starý alkoholik, otec toho notorika. A tak je to tam se vším. Paní Lašomové se taky nedá věřit, že je tak trop na srdce. Promiňte, musím už jít. Tak zatím. Naschledanou. Šéfe, vystydne vám čaj. To je všechno, co mi řekneš? Tak toho advokáta se mi konečně povedlo chytit. Přijde na nádražní nábřeží dneska v 5 hodin. Až v 5? Pan doktor má bohužel celý den neodkladné povinnosti. Chce získat čas, ale na co? Dovolal se k Lašomovům? Nejde to. Když není obsazeno, tak to zas neberu. Takže co? Ale telefon mají zaručeně v pořádku. Na ústředně prý hlásili poslední poruchu před rokem. Takže mi lhali, ale proč? Z identifikačního už přišel půdorys domu i okolí a seznam inventáře. Mají tam vůbec někde rádio nebo televizor? Tak to teda nemají. Dovedeš si představit, jak tam ta rodina vůbec žije? Mě by spíš zajímalo, jak si žije ten lupič a kde. Měl fantastickou kliku, že celou tu noc pršel. Nemáme vůbec žádné stopy a dokonce ani otisky. Pracoval v rukavicích a obratně. Na dvůr se dostal přes střepy na 3,5 metrové zdi, potom po zahradním žebříku, vyříznutou okenní tabulkou, až do chodby domu. Způsob toho vloupání jasně ukazuje na profesionála. Ale důvod spíš na idiota. Proč by se vloupával do tak schátralého baráku, o kterém je známo, že tam nemají ani na výplatu pro dělníky v továrně před krachem? Pro jednu náprsní tašku, že by vraždil? A k tomu výstřelem? A ještě k tomu z pistole ráže 6,35? Takovou hračku přece nenosí v kapse syčáci, kteří kradou. Tu mají v nočním stolku počestní občané právě proto, aby je nevykradli. Taková vražedná zbraň je rarita. Ještě ji chlapci nenašli? Ne, a hledali dokonce i v řece. No a co? My budeme celý den sedět a čekat, až se pánům Lašomům uráčí nás přijmout? Nejsou doma. Kde pak jsou? Bůh vyjde po doktorech, nemůžou se sebrat po té ráně a vy jste jim ještě přidal. Pardon, dovolíte? Povídám, že tady nikdo není. Vy tu jste? Já tady mám práci. Já taky. Bez pana advokáta vám z rodiny stejně nikdo nic neřekne. Jenomže vy nepatříte do rodiny. Jak to, že ne, když pro ní dělám už na 40 let. To je tak dobré místo? Kolik pak vám platí? To mi platili, dají všecko, co potřebuju, já jsem tady doma. Tak proč před vámi zamykají? Zvoní telefon. Telefon! To máte zákaz to brát, anebo tak špatně slyšíte? Pomalu budu hluchá jako poleno. Že nedají pokoj ani před pohřbem. Kolik hodin jste včera našla toho mrtvého?
Když jsem mu nesla snídani, A kdy obvykle vstával? tak aby byl včas v továrně. To znamená před 7. Jo, Tak proč jste volali policii až po 9? já nevolala. Počkejte. Kdo všechno sem chodí? Nikdo. Že by se šéf továrny s nikým nestýkal? Tady ne. Ani s žádnou ženou? Teď viděl místo lidí jenom numera. A kdo byl u něj 0, přes toho šel hlava nehlava a klidně mu třeba přišlápnu prsty. Vám to udělal. To jste tady na všechno sama? Mě do toho nepleťte. A jděte si po svým hledat toho lupiče. Musím vás upozornit, že nemáte právo odmítat svědeckou výpověď. Nemusíme vám říct ani slovo, dokud se sem pan advokát nevrátí. Takže on už tady po té vraždě byl? A to kdy? Ani slovo. Prosím tě, s kým se spral? Spadl jsem ze žebříku. Dáte si taky krok? 2krát. A rum navíc. Ty jsi ale nešika. Tak v tomhle případě náhodou ne. Ten žebřík je totiž v takovém stavu, že pode mnou hned rupnul. A při mojí muší váze... Stejně ještě neznamená, že by byl neudržel lupiče. Jenomže ten by se byl musel pořezat o ty střepy na zdi. I přes rukavice. Jak jsem si ověřil na vlastní kůži. Ta historka obloupání je špatně vymyšlená. Tak tohle zjištění za ty rány stojí, bravo. A jak jste dopadl vy? Taky tvrdě, ta služka je neoblomná. Jak vypadá sekretářka toho advokáta? Typická kancelářská myš. Přes ty brýle se ani nepodívá do očí. Tak se jí do nich musíš podívat sám. Šikovně z ní vytáhneš, kdy byl její šéf včera u Lašómu. Rozumíš? Tak na co čekáš? Dej se taky pořádně ošetřit. A sejdeme se potom v kanceláři. To vypijete sám? S vámi, když dovolíte. Co pak si nezasloužíte chvilku odpočinku? Ale kvůli tomu mě nezvete? Když tady Lašomovi bydlí za rohem, staví se tu někdy na skleničku? No, ani náhodou. Jenom mladá paní si tu párkrát vypila kafe, než se dočkala a dovolala taxíka. A Lašomovi mají přece vlastní telefon i auto. Jo, jenomže to šofíroval jenom ten neboštík. Šéfoval tvrdě, fabrice i familii. Až mi jí přišlo líto. Koho? Paní Pavlíny. Ta se tu jednou rozplakala, když jí švagr přišel odvést zpátky domů. Ani to kafe nezaplatila. A víckrát se tu neukázala. Myslíte, že ji hlídají? Ale neuhlídají. No když se taková holka krev a mlíko provdá za takovýho budiš k ničemu, do rodiny na zbláznění, do baráku na spadnutí, tak přece musí zahýbat, ne? Vy jste ji s někým viděla? S takovým fešákem, s knírkem, ale na lupiče teda nevypadal. Čekal to na ní předevčírem v takovým nobl bouráku se stahovací střechou. Jakou měl ten bourák barvu? Světlou. Takovou do béž? Už nebylo moc vidět, zrovna se stmívalo. Dáme si aperitiv. Promiňte, komisaři, já mám dneska neděli. A paní domů to tu není. S tou už jsem mluvil, jak jistě víte. Teď je na řadě pán domu. To se o mě říct nedá.
Žeme? Já s Veronikou. My už jsme vlastně přátelé. Známe se pomalu 100 let. A koho ještě znáte z rodiny Lašómovi? Nikoho. Naštěstí, podle toho, co jsem o nich slyšel. Ale koho z nich jste viděl? Víte, kolik já viděl lidí, když dělám v televizi publicistiku? A kdybych si je měl všechny pamatovat, tak by ze mě byl cvok. Pokud to všem už není. Je na to na mě moc. Dáte si se mnou kávu? Kvůli tomu jsem nepřišel. Ten béžový sporták dole před domem je váš? Ano. Stál jste s ním předevčírem večer za rohem nádražního nábřeží? Co bych tam dělal? Bydlí tam Lašómovi. S těmi já nemám vůbec nic společného. Kromě slečny Lašómové. Ale ta už teď taky o nich nic neví. Ani o té vraždě. Krom toho, co jsme si přečetli. Kde jste byl předevčírem večer a v noci? Dlouho do noci jsem dodělával reportáž v kanceláři na Míchačkách ve Střížni. A potom? Šel jsem rovnou k Amazonkám. Pěšky. Po tom celodenním blázinci se musím trochu projít. A váš vůz stál zatím venku před televizí. celou tu dobu? Jestli si ho ovšem nevypůjčil některý z mých kolegů. O tom byste přece musel něco vědět. Ne. Na televizním parkovišti jsou všechny vozy k dispozici všem zaměstnancům. Když někdo někam potřebuje rychle jet. Tak si vezme cizí osobní vůz, otevřený, s klíčkem v zapalování. To je běžná praxe. Ale dost riskantní. Co když si to vyčíhne zloděj? Já se nebojím, takovýhle vůz se nekrade, ten se snadno pozná. Právě, že se poznal. Na nádražním nábřeží. Jak zjistíme, kdo si ho vypůjčil? Těžko, jen v naší redakci je kolem 100 zaměstnanců. To nám dá dost práce, než je všechny obvoláme. Když máte volno, můžete tu na mě počkat? Proč ne? Ale já mám naspěch s vyúčtováním pro berňák. A já vás nezdržím, jenom si potřebuju nutně zatelefonovat, jestli dovolíte. Prosím. Mimochodem, vzpomněla byste si, kdy jste tu viděla tu svou švagrovou? Měla na sobě ještě letní šaty, takže tak před 4 rokem. Tu byla poprvé? A taky naposled. Je tam inspektor pan Loa? Čekám. Kdo si to tu s ní tenkrát na zkoušku zaflirtoval? Ten můj přítel, jak jsem vám říkala. No, říkala jste jeden expert v oboru, to jste myslela reportáže nebo ženy? Obojí. Vyzná se v práci i v lásce. Prostě to s každým umí a se ženskýma obzvlášť. To jistě. Vy jste s ním mluvil? Tak poslouchej, tu paní hostinskou od Grogu mi dáš okamžitě přivést na adresu, kterou jsem nechal včera u sebe na stole. Tak si pospěš a sejdeme se potom u mě v kanceláři. Děkuju. Ve dne tu máte přece čistší vzduch, bez těch Amazonek. Ale s nimi zas máme vyšší obrat. A já teď musím zatraceně počítat, když si chci konečně pořídit rodinu. Už mám taky na čase, že jo? Chodí sem často ten váš expert? Má čím dál méně času. Kdy ho měl naposled? Zrovna předevčírem přišel mi pomoct se zavíráním. To znamená před půlnocí. Ano, právě jsem dělala pokladnu. A víte, co on dělal předtím? Pořád někde lítá po reportážích. Ta zatracená televize mu dává tak zabrat, že někdy z roztržitosti ani neví, co mluví. Toho nemůžete brát vážně. A vy? Já ho mám ráda. Já si nevzpomínám. Bodejť, jo. Koukal jste po paní Pavlíně a já koukala oknem po vás. To víte, takovej fešák v takovým ohozu a bouráku. Tom, co stojí dole před domem? No právě, něco takového se tam u nás hned tak nevidí.
To je v pořádku. Co je v pořádku? Stál jsem tam. Předevčírem večer na nádražním nábřeží. Ano. Děkuji, paní. Můžete jít zpátky. Nashledanou. Pro všechny případy, ať podepíše výpověď. Rozkaz, šéfe. Prosím vás, pane komisaři, co tím chcete dokázat? Že znáte Pavlínu Lašomovou. Znám stovky žen, to přece ještě není žádný zločin. To ještě ne. Jak se znáte s touhle? Seznámili jsme se náhodou u Amazonek. Poslala mě za ní Veronika. Víte... To vím. A potom? Paní Lašomová trvala na tom, že si vezme domů taxíka, aby ji nikdo neviděl v mém voze. To je všechno. A proto jste předevčírem čekal za rohem domu Lašomových. 4 roku po tom seznámení. Co bylo mezi tím? Co by mělo být? To se ptám já vás. Nebo mám zavolat zpátky tu paní, co vás tam z bystra viděla s Pavlínou v obětí? Pane komisaři, pochopte. Jde přece o vdanou ženu. A já nemám právo svěřovat... Vy máte povinnost svěřit mi všechno, co může souviset s tou vraždou. Já toho člověka nezabil. Neměl jsem k tomu důvod. A Pavlína přece taky. Ale nemáte průkazné alibi na ten večer, až do půlnoci. To máme. Byli jsme v bytě jednoho z mých kolegů. Kameraman Senval. Jacques Senval vám může dosvědčit, že jsme od něho odcházeli, až když se vrátil domů. A potom? Co bylo dál? Já jsem šel k Amazonkám a Pavlína jela taxíkem domů. Proč jste spolu nebyli ve vašem bytě? Veronika má pořád ještě moje klíče. A Pavlína měla strach ze všech Lašov. Scházeli jste se často? Nemohla to s tou rodinou vydržet. Tak proč se do ní vdala? Její otec jí za každou cenu chtěl dostat mezi lepší lidi a dostal jí mezi ty nejhorší. Jednají s ní jako se služkou, drží ji tam jako psa na řetězu. A jenom z ní ždímají prachy na tu svou zatracenou sušenkárnu. Proč jim je dává? Bojí se jich, je tak mladá a teď po otcově smrti osamělá, nemá tu ani žádné příbuzné. Má přece manžela. Ten zřejmě není v pořádku. Styděla se mi říct, co po ní chce. Toho slabocha nemůže milovat. A vás? Já ji neberu vážně. A slečnu Veroniku? Co s tím má co dělat moje kamarádka? Už vůbec nic. Poslechněte vy dva. Jakou to má cenu si tady hrát na kočku a na myš? Vy přece zatraceně dobře víte, jak se věci mají a já už taky, bohužel. Veroniku. No tak, na co ještě čekáte, až začnu brečet? Lezte mě na záda. Miláčku, já tě nepoznávám. Vždycky si všechny moje hříšky brala s humorem. Už nemám čas. Musím se ještě převléknout do práce. Všichni v tomhle případě mají neuvěřitelnou drzost. A navíc ještě zastání. Představte si, že já tam nesmím. Kam? Do domu smutku. Toho výrazu použili při instrukcích z nejhořejšího patra soudního paláce. Tu svědeckou výpověď máte vést jen vy sám. S maximální ohleduplností vůči postižené rodině Lašovů. To jméno bylo vysloveno přímo s posvátnou úctou. Tak se to vyslovuje už víc než půl druhého století. Tahle patricijská rodina, i když už vůbec nic nemá, pořád ještě patří k nejvyšší buržoazii. A ta má svou moc a vliv. Takže po nás, už jenom po vás, vyžaduje nejtaktnější způsob vyšetřování toho loupežného přepadení. Řekl jsi, že o to tam nejde. Když já ještě pořád nevím, o co tam šlo. Patrně o to, čemu se říká rodinná tragédie. Před žárlivostí rač chránit, Bože, srdce sobě blízká. Kdo to řekl? Shakespeare.
Měl bys chodit víc do divadla. A umět to se ženskými. Jak jsi pořídil se sekretářkou toho advokáta? V kanceláři je tam myš, nemá jako ryba. Ale za chvíli s ním mám rande v parku. Musí z ní vytáhnout všechno, co ví o svém šéfovi i těch jeho klientech. A zavedeš ji k Amazonkám. Chcete si zatelefonovat? Chci se omluvit. Nemáte za co. Měl jsem to odhalení vyprovokovat někde jinde. Aspoň vím, na čem jsem. Lásce to člověk nikdy neví. V téhle se to dalo odhadnout. Byla jsem hloupá husa, když jsem takového experta poslala za svou mladou, pěknou a bohatou švagrovou. Sama jsem ho upozornila na to, jakou má cenu. Myslíte, že to je pro ně rozhodující? Já to vím z vlastní zkušenosti. Proč myslíte, že tady hraju tuhle zatracenou komedii? Jen abych měla dost pro něho. Ale s tím je teď konec. Díky vám. Dostala jsem za vyučenou. Ale to jsem nechtěl. Šel jste na vysokou a chtěl jste králíčka. Dvakrát kávu s minerálkou. Dáma to již nepije. A nemluví. Měla to Fuška vytáhnout z ní, že ten advokát byl u Lašomu včera hned ráno. Říkneš mi. Tak ten jim poradil tu povídačku o zloději. A pozor, dneska ráno přišla poštou žádost Pavlíny Lašomové o rozvod. A důvod? Nepřekonatelný odpor a těhotenství s jiným mužem. Jeho jméno neuvedla. To je přece jasný, kdo bude tím šťastným otcem. Je to mizera. Ale pane komisaři, dala bych krk za to, že není vrah. Nevím, proč by Leonarda zabil. Žárlivost je zelenookká stvůra, která si hraje s tím, koho požírá. Z Otela nemá ani tohle. Je to zbabělec. A toho ostrýho hocha si jenom tak hraje. I s pistolí? S jakou pistolí? Má nějakou zbraň? Má takovou jako rekvizitu od nich z televize. Potřebovali ji na jednu reportáž z podsvětí, ale zbláznil by se strachy, než by zmáčknul spoušť. Je to hračka, kterou má spíš pro efekt. Jestli ovšem ještě má. To nevím. Když dovolíte, já bych si přece jen zatelefonoval. Prosím. A na jejich výslovnou žádost se zúčastním vyšetřování, které ovšem vedete vy, pane vrchní komisaři. Já doufám, že moje přítomnost vás nevede k domnění, že by moji klienti chtěli před vámi něco tajit. Proč si tedy volali obhájce? A to dokonce dřív, než je mohla vyslechnout policie. Já jsem tu spíš jako přítel rodiny, než jako její advokát. Ta bolestná ztráta všechny hluboce rozrušila. Není divu, že se hned nepodřídili vašim policejním metodám. Mým řemeslem je hledat pravdu a já ji hledám. S dovolením. Prosím. A právě vaše přítomnost neutvrzuje v tom, že ji nemusím hledat moc daleko. To znamená, že už jste na stopě toho lupiče? Toho vraha. Ta historka s loupežným přepadením je lež. To protestuji. A musím vás upozornit, pane komisaři, že podobné výroky by mohly vést k trestnému činu nadsti utrhání mých klientů. A já musím upozornit vás, pane doktore, že výroky vašich klientů by mohly vést k trestnému činu křivé výpovědi. K tomu chcete napomáhat? Pánové, mohli byste laskavě při tom vašem přelíčení omluvit mou ženu? Tady jsou potvrzení od lékařů. Je nervově labilní, takže teď, když čeká dítě, jak už jsem vám řekl,
Ale neříkal jste, že se s vámi rozvádí. Paní Pavlína svou žádost u mě odvolala. Kdy? Včera. To znamená po vraždě. Když jste tu byl, pane doktore. Nezapomněl jste své klienty upozornit, že přiznání je polehčující okolnost? Já vím nejlépe, na co mám své klienty upozorňovat. Prosím, koho si přejete vyslechnout nejdřív? Přednost musí mít paní Pavlína. Ale tentokrát bez prášků a bez přítomnosti ostatních členů rodiny. Ne, já to nedovolím, já to nepřipustím, já nedovolím. Bude to tak nejlepší pro vás, pro oba. Pane doktore, vy jste mě přece slíbil. Já jsem vám nikdy nic nesliboval. Pavlíno, prosím tě, nezapomeň. Na co? To jste řekl, ale já ji tam přece nemůžu nechat samotnou. Nechcete mi to říct sama? Můj manžel by beze mě nedokázal žít. Takže dá své jméno vašemu dítěti s jiným mužem? Co se ptáte, když už všechno víte? Všechno ještě ne. Dovolíte? Nemůžeme jít jinam? Váš manžel přece trval na přítomnosti advokáta. Asi scháněj doktora. Robert má zase záchvat. Je mi ho líto. Ale kdybyste ho chtěla krýt, znamenalo by to vaši spoluvinu na té vraždě. Kdy se váš manžel dověděl o vašem milenci? Právě ten večer, co se to stalo. Jak a proč se to stalo? Manžel nepříčetně žádlil. I na svého bratra. Měl důvod? Jednou v noci to bylo brzy po svatbě. Jsem se vracela z koupelny a Leonard mě chtěl zatáhnout do svojí ložnice. Křičela jsem a manžel se kvůli mě popral. Poprvé a taky naposled. Jeho bratr tenkrát chudáka tak zřídil, že v noci taky museli volat doktora. Ale co víte o té předvčerejší noci? Já nic víc nevím. Vzala jsem si svoje prášky a probudil mě až ráno ten křik okolo Leonarda. Ležel tam v krvi a Robert nad ním zlikal s tím revolverem. Jak k němu přišel? Jak já to mám vědět? Vám ho přece půjčil váš milenec pro případnou sebeobranu a dosud jste mu ho nevrátila. Kde je? Robert ho asi někam zahodil. Ale jak se k němu vůbec dostal? Musel ho najít v mojí kabelce. Pořád mi něco prohledával jako všichni. Brali mi peníze a šperky a ještě mě uráželi. Neumíte si představit, co po mně chtěli. Nikdo by nevydržel to peklo tady v tom domě. A jde pryč! Já tady musím zůstat. Ale já ne. Já bych se tady zbláznila, prosím vás, odvezte mě odtud. Až vypovíte, jak to bylo. Už zase? Víš, že mám všechno v bance, tady už nic nenajdeš. Víš moc dobře, že já nic takového nehledám. Tak co hledáš? Čekám na tebe. Kde jsi byla?
Co je ti potom? Jsi moje žena. Už ne, Roberte. Podala jsem žádost o rozvod. Pavlíno, proboha, to přece nemůžeš. Musím. Já čekám dítě. Víš, jak jsem si ho vždycky přála. Ale my jsme se přece nakonec po tom všem dohodli, že... Vy jste se dohodli. Vy. Ale já nemůžu, nechci. Nechci mít dítě s tvým bratrem jenom proto, aby Rotlašomu měl následníka trůnu. Stejně jsi mě bral jenom pro peníze. Ne, já tě miluju, Pavlíno. Ty ani nevíš, co to je milovat. Já bez tebe nedokážu žít. A já ne s tebou, Roberte. Prosím tě, odpust mi to. Nech mě na pokoji, já jsem strašně unavená. No ano, samozřejmě. To taky není divu, když se pelešíš v cizích postelích jako prachstrostanec! Pavlíno! Pavlíno! Zamkla se přede mnou se zamkla. To už mi zkrát neudělá. Jak to myslíte? Jak to povídám? Uklidněte se, pane Roberta, věřte mi. Ale co pak si teď můžu jít lehnout? Prolašov mi vždycky byl a bude na prvním místě v životě zájem podniku. To ovšem znamená udržet tu špinavou děvku v rodině za každou cenu. Ano. I za to, že tady budeme vychovávat cizí dítě. To tedy nebudete. Za žádnou cenu. Vy moje dítě ani neuvidíte a mě už taky ne. Pro svoje šaty si pošlu. Počkejte! Děvenko, prosím vás. Tak, Vida. Najednou je z děvky děvenka a začnete jí prosit. Jenom proto, abyste z ní dál mohli ždímat prachy. Ty vám nejsou špinaví. Protože bez nich by ten váš podnik už dávno přišel na buben. A taky, že přijde. Já už vám nedám ani halíř. Můžeme se spolu domluvit. Právě nemůžeme. Nemáme společnou řeč. Máme společné akcie a splnění podmínek vaší investice zaručíme jménem celé rodiny svou ctí. Ta vaše ctihodná rodina žádnou čest nemá. A já bych se tu zadusila. Maminko. Nesmíte se rozčilovat, madam. A vy taky ne, děvenko. Musíte se uklidnit, abyste o to svý děcko ještě nepřišla a dobře se rozmyslet. Všecko přece může jít po dobrým. S horkou hlavou se nic nepořídí. Ráno je moudřejší večera. Co budeme dělat? Jak to, že to nejde? Tady pořád něco nejde. I ty zástrčky jsou už rozbitý. Ale tahle ještě před chvílí nebyla. Ale v tomhle, všecko vypovídá službu. Pomalu jako já. Budu patřit do starého železa. Ale není to čeho se bát. Přece byste si netroufla ven do té lidu prázdný Siberie. Sama, teď skoro k půlnoci. To by bylo postrach. Uděláte si pohodlí a já vám zatím uvařím to bylinkový té, co máte tak ráda.
Ne, to nesmíte, já nechci. Přestaň, Roberte, měj rozum. A vy taky, má milá. Prosím vás, jděte si lehnout. Ne, Pavlíno. Nebo chcete přivést Roberta do blázince a ty staroušky tam dole rovnou do hrobu? Taky jsou v šoku vaší vinou. Jestli je nechcete mít na svědomí, tak jim teď nesmíte na oči. Prosím vás, Pavlíno. Ráno si dělejte, co chcete, jenom ne žádný skandál, který by tahle rodina nepřežila. Proto jsem vás neposlouchal. Promiňte mi to. Lásko, prosím tě, neopouštěj mě. Nebojte se, postarám se o něj sám. Milost paní se z toho záchvatu taky nemůže probrat, pane Leonarde. Měl byste zavolat pro doktora. Musel bych pro něj zajet, v celém domě zas nefunguje telefon. Pavlíno! Zatím to zkusím se studenou sprchou. Pavlíno! Vy si vemete ty svoje prášky na spaní a tady máte čajíček. Je akorát k pití. Sladila jsem ho medem, to dělá dobře na nervy. Že se tak staráte najednou. Vždyť jste tady všichni jako děcka. Tak, ať se hezky vyspinkáte. Co byste ještě chtěla? Dobrou noc. Dobrou. Člověk se nezavděčí. Hlídat až do rána. To už nebude potřeba. Nemůžete vědět, jestli je vůbec vzala, co to s ní udělá. Já si pro jistotu ani nepustelu. Ne, jděte klidně spát, já už si s Robertem poradím. Koupel mu dělá dobře, jenom ať naši nemají starost. To budou mít stejně, jak já, jak znám celou noc nezamouří oka. A já tam u nich taky ne. Chtěl mě zabít. Nesmysl. Leonard proto neměl žádný důvod. Ale mě. Ty moje prokletý peníze by přece všechny podědil můj muž. A když jsem mu řekla, že se s ním rozvádím. O tom jsme vůbec nic nevěděli. Věděli. Vy jste věděli i to, že mě chce Leonard zabít. Vy jste zabila jeho. Ale v sebeobraně! Jak to chcete dokázat? Nemáte žádné svědky. Nikdo vám neuvěří, natož policie. Odpřísáhnu, že je to pravda. To vám nepomůže. S tou pravdou stejně skončíte ve vězení. Máte na výběr pouze dvě cesty.
Buď před porotu soudu, anebo zpátky k nám. Když zůstaneš mou manželkou, můžeme tě zachránit. Před trestem za vraždu. Tím fingovaným loupežným přepadením chtěli Pavlínu krýt jen proto, aby ji mohli celý život vydírat. A já si myslel, že ona chce krýt je, protože mi byla sympatická. Nejvyšší čas, abych toho nechal. Koho by bylo napadlo, že kvůli té zkrachované továrně chtěli vraždit a potom zachránit vražedkyni vlastního syna. Tak na to teda já vážně ještě nemám roky. A já na to zas už nemám nervy. Inspektor Banloa. Ano. Cože? Rozumím. Robert Lašom se zastřelil. Pistolí ráže 6,35. Jak to, že jsme ji nenašli? Schovali ji zřejmě v Boloňském lesíku, našli ho tam. S tou zbraní, kterou jeho žena zabila jeho bratra. Přiznala se podle pravidel a její muž zemřel taky podle pravidel. No, v domě na nádražním nábřeží zbyli jen 3 lidi nad hrobem. S firmou bez dědiců. Má to smysl? Život jen pro firmu nemůže mít vůbec žádný smysl. Zatracená práce. Ale povedla se vám. Ta vaše dovolená.